Okay. Great. Yeah. I'm ready. Yeah, yeah. Pokud situaci okolo Dreams sledujete delší dobu a už jste narazili na některý z našich předchozích článků nebo videí, pravděpodobně víte, že Dreams nelze jednoduše označit za hru. Tahle skutečnost se přímo odráží v nemožnosti standardním způsobem čerstvě vydaný projekt od Media Molecule recenzovat, i přestože je nezbytné umístit na konec článku nebo videa nějaké to číslo. Finální verdikt v tomto případě totiž ani nemůže hrát běžnou roli, stejně jako nejsou Dreams běžným titulem. Jde o něco zcela neokoukaného, originálního a po letech protahovaného vývoje mohu s klidem konečně prohlásit, že i prakticky dokonalého. Tento dojem se přitom utvářel poměrně dlouho, na základě zkušeností s Dreams na veletrzích, následné beta verzi i v early accessu před vydáním. Bez obalu ale přiznávám, že čím hlouběji se člověk do Dreams noří, tím složitější je vystihnout, co přesně je tím nejlepším prvkem, který zážitek popisuje. Podobný problém měli zřejmě i samotní vývojáři, kteří během marketingové kampaně odstreamovali spoustu hodin, aby na jednotlivých funkcích demonstrovali potenciál Dreams a přilákali další lidi, kteří touží ukojit svou kreativitu a něco ostatním předat. Po pár desítkách hodin strávených v této říši snů navíc musím konstatovat, že cokoliv viděného a oskoušeného předtím, než hra 14. února vyšla, se nedokáže vyrovnat tomu, jak komplexní a dotažený finální produkt vlastně je. Jenže co tedy vlastně je? Media Molecule roky omílají trojici hesel. Tvořit, sdílet a hrát. Je to tedy spíše editor než hra? A nebo jde rovnou o sociální síť? Pravda se možná ukrývá ve všech třech výrazech a pro každého může těžiště zážitku ležet v něčem trochu odlišném. Více než kdekoliv jinde, u Dreams totiž platí, že 1000 hráčů přinese 1000 zážitků a každá herní seance může být diametrálně odlišná od té předchozí. To není klišé, to je prostý fakt a nejlépe to lze dokázat na základě popisu jednotlivých aspektů projektu. Co je v plné verzi nové a co jsme nemohli nikdo ochutnat v předběžném přístupu, je příběhová kampaň. Už ta, pokud by vyšla za rozumnou cenu a samostatně, by rozhodně stála za hřích a dám ruku do ohně, že by poprávu zabodovala jak u kritiků, tak u fanoušků. Necelé 3 hodinky trvajícím příběhu se hráči vžijí do role pesimistického jazzového basisty, který narazil na jakýsi tvůrčí blok, přestává si věřit a je přesvědčen, že na kariéru profesionálního hudebníka už nemá. Ale mýlí se a příběh Art's Dream je o překonávání démonů i ukázkou toho, jak má špičkový herní design vypadat v praxi. Už jen výčet zahrnutých žánrů musí přinutit pozvednout obočí i toho největšího skeptika. Na velmi malé ploše z hlediska délky hry se zde vystřídá klikací adventura, plošinovka, hudební arkáda, third person akce, závody a pravděpodobně i další směsice žánrů, které ani nemusí mít jasné pojmenování. Pro lepší představu, v jednu chvíli jsem ovládal hlavní postavu Arta, prozkoumával jsem snové prostředí a plnil úkoly v duchu noárové detektivky. V tu chvíli nechyběl ani průzkum předmětů a rozhovory s dalšími postavami. Jindy jsem se vracel do jeho dětských let a ve futuristické plošinovce jsem ovládal roboty, hračky z Artova dětství a zachraňoval celý svět. No a jindy? Jindy jsem seděl v malém letajícím korábu a v klasické arkádě, viděné z boku, jsem se snažil zlikvidovat svoji dlouholetou noční můru. Nemluvím přitom o bezduchém slepenci nápadů, naopak, jde o neuvěřitelnou a originalitou nabitou jízdu, na níž je navíc v tom nejlepším možném světle vidět, že vznikala v Británii a tedy i s typickým suchým smyslem pro humor. Přesto dokáže nabídnout snad až překvapivě dospělé vyprávění o vyhánění vlastních démonů a kostlivců ze skříně. Na to nelze říci než bravo, jenže samotná herní náplň kampaně vlastně v kontextu Dreams nehraje vůbec žádnou roli. Tento na první pohled takřka dokonalý designerský kousek má totiž sloužit jenom jako ukázka, co lze v Dreams s dostatkem času a prakticky na koleni vytvořit. Tím se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu, tedy k editoru a k tvorbě snů. Dreams je totiž primárně obrovským pískovištěm, ve kterém dostanete trojrozměrný prostor obrovských rozměrů a sadu nástrojů. Kdybych zde prohlásil, že jde o evoluci tvůrčích možností Little Big Planet, tedy minulého projektu autorů, potenciál Dreams bych téměř až sprostě podhodnocoval. V Dreams totiž můžete vytvořit prakticky všechno, na co si v souvislosti s digitálním uměním jenom vzpomenete. Začít lze u obrazů, animací, pokračovat můžete přes krátké scénky a skončit rovnou u komplexních her. Z pohledu dílčích částí nabízí editor tvorbu postav, je možné animovat, věnovat se digitálnímu sochařství nebo vytvářet složitou architekturu úrovní. Na pozadí k tomu můžete ještě programovat logiku, vyrábět zvuky i skládat hudbu za pomocí integrovaného audioprogramu a další prvky designu, jež jsou přehledně rozděleny do kategorií.
Možností je hned na první seznámení tolik, že z toho až přechází zrak. A pokud jste ještě do editoru nenahlédli, například v rámci některé z ukázek, budete se cítit absolutně zavaleni a možná to ani nerozdýcháte. Vzdát se, dát ruce vzhůru a odejít pryč by ale byla obrovská chyba. Pokud se totiž ve vás schovává alespoň kousek kreativní duše a máte trochu trpělivosti i citu pro tvorbu, mají právě Dreams šanci z vás něco dostat a donutit vás tvořit. K nalezení je zde totiž obrovské množství tutoriálů, které za pomoci krátkých scén, doprovázených videí přesně ukazují, co a hlavně jak vyrobit. Videonávody jsou krátké a úderné, baví svým zpracováním, vyzývají k experimentům a jsou i přehledně rozděleny dle kategorií a obtížnosti. Vždy je díky tomu jednoduché nalézt nápovědu týkající se přesně té dané věci, ve které zrovna nemáte tolik jasno, a posunout se zase o kousek dál. Při troše cviku nebude problém vytvořit základní prostředí, vymodelovat postavy a přidat se do pohyblivých překážek. Pokud k tomu přidáte i nějaké předměty či umělou inteligencí poháněné protivníky, máte na světě prototyp své vlastní plošinovky a můžete buď to pracovat na jim zdokonalení nebo nabitými zkušenostmi podpořit další svůj projekt. Kouzlo spočívá v tom, že videoherní vzkaz Hello World můžete pohodlně vytvořit z gauče v obývacím pokoji a na vlastní konzoli, což tu v takovém měřítku ještě nikdy nebylo. S přibývajícími zkušenostmi navíc roste chuť a než se nadějete, začnete tvořit komplexní projekty protkané logickými strukturami a skrytými zákoutími. Jedinou překážkou může být ovládání, na které skutečně zapotřebí si zvyknout. V základu probíhá pohyb v editoru za pomoci gamepadu, analogových páček a pohybového senzoru, případně lze použít dvojici ovladačů Move. Tak jako tak zde platí, že cvik z vás udělá mistra a pokud se nenecháte odradit hnedka na začátku, tak jedině dobře. O to větší je pak radost z prvního vytvořeného elementu, který zasadíte do vlastní scény a tu následně do vlastní hry. I na tomto místě tak vývojáři vedou hráče k postupnému navyšování obtížnosti a k dodržení určité hierarchie vývoje, která je i příjemně rozfázovaná, abyste se u tvorby nezačali nudit nebo vám naopak nepřišla příliš frustrující. Jako příklad mého začátku mohu uvést kamenný oblouk s výplní vzdáleně připomínající dřevěné dveře. Vymodelovat tento zdánlivě jednoduchý herní prvek představovalo na první pohled zcela nepředstavitelný problém. Orientace v prostoru je zprvu trochu složitá, ale nástroje hry jsou intuitivní a náležitě mocné. Pro lepší představu tento prvek znamenal modelování za pomocí série stovek na sebe nalepených a do sebe vnořených kvádrů, které jsem následně pokrýval texturou a vyhlazoval. Takto vznikl oblouk a tvorba dveří poté probíhala obdobným způsobem. Následně stačilo již jenom dodat dva panty, těm nastavit maximální povolený úhel a propojit je se zónou detekce pohybu. Tím jsem zajistil, že jakmile jsem s postavičkou dorazil na místo, dveře se otevřely. S trochou práce by se mohly otevřít trhaně nebo se skřípěním a třeba by i mohly být porostlé břečťanem, ale na začátek řekl bych dobré. Trvalo mi to sice více jak hodinu, bylo to nadmíru náročné a hraničilo to s frustrací, cvik zde ale skutečně pomáhá a opomíjet nelze možnost používat jednou vytvořené prvky i napříč projekty znovu a znovu. Zároveň lze jenom těžko popsat pocit zadosti učinění v momentech, kdy se vám už podaří, co jste chtěli vytvořit. Tak jako tak, není třeba potit krev jenom v editoru po celou dobu. Nedílnou součástí zážitku z Dreams je i procházení a zkoušení toho, co vytvořili ostatní. Hraní uvozuje popisovaná příběhová část, mnohem větší porci obsahu, ale samozřejmě najdete v galerii nazdílených výtvorů, která se jmenuje Dreamiverse. Do ní lze ukládat objekty, celé scény i hotové tituly a právě zde se potenciál Dreams projevuje naplno. Ukazuje, že síla projektu tkví ve fantazii a zručnosti fanouškovské základny, která neustále roste a stará se o nezapomenutelné chvíle. V Dream se již pořádají koncerty, vznikají sci-fi střílečky, fantasy hry na hrdiny nebo se zde kreslí impresionistické obrazy. Knihovnu lze prohledávat za pomoci doporučení, hodnocení i s použitím tagů a nalezení vyhledávaného obsahu v již nyní dost nabité knihovně není žádný problém. I proto můžete procházením projektů strávit dlouhé hodiny, bez ohledu na to, že některé hříčky plně vytěžíte už během několika minut. Vedle toho lze nalézt i obrovské množství rozpracovaných či zamýšleně podivných projektů, které dotváří obraz té nejpozoruhodnější komunity, jakou se může jakýkoliv vývojářský tým pochlubit. Bonbonkem je pak propojení s webem InDreams, kde si můžete večer před spaním projet doporučení na nové zajímavé projekty a ty si přihodit do seznamu na potom. To můžete udělat klidně přes telefon a následně máte druhý den na konzoli připraveno úplně všechno, co vám předchozí den padlo do oka. I díky takovým prvkům nemá Dreams konkurenci a výraz sociální síť není nadnesený. Dreams je platformou a obrovskou studnicí nápadů, z níž může čerpat úplně každý.
jenom otázkou času, než uvidíme porty projektů původně nastartovaných v Dreams i mimo svou domovskou platformu, což naznačují i lidé z Media Molecule. Vydávat projekty samostatně prý zvažují, poslední slovo v tomto ohledu ale bude mít Sony. Ovšem nezávisle na vydavateli je již nyní jasné, že Dreams budou dospívat společně s tvůrci. Už v době recenzování bylo patrné, že den ode dne přicházely komplexnější a vyladěnější projekty a jsem jenom zvědav, jak to v této platformě bude vypadat třeba za rok. Je navíc jisté, že pro některé tvůrce může jít o pomyslný první krok vstříc tvorbě her, které se pak začnou věnovat naplno, čímž se Media Molecule nepřímo stará o zkvalitnění základní vývojářů a vlastně renesanci celého řemesla. V Dreams se můžete naučit funkční základy, počínaje designem a vizuální stránkou, přes hudbu, programování logiky i návrh postav, až po design úrovní nebo celkové ladění hratelnosti. Dreams jsou pozoruhodným projektem a zcela záměrně jsem se v recenzi vyhýbal výrazu hra. Důvod je na snadě. Když jsem si před pár dny Dreams stáhnul do své konzole, tak jsem zcela rutinně chtěl uklidit spouštěcí obrazovku PlayStationu a plánoval jsem přesunout čerstvě staženou položku do jedné z připravených kategorií. No a tehdy mi bylo jasné, jak je jakákoliv škatulka úplně zbytečná. Dreams nejsou akcí, není to RPGčko, plošinovka, arkáda, sportovní titul ani cokoliv jiného ze standardních žánrů. Dreams jsou přesně takovým zážitkem, jaký si jen dokážete vysnít. A za to nelze, než před Media Molecule smeknout. Look at it go.